přátel, já vás zdravím. Tak jsem koukal, že nikomu nechybím. Mám tam nějakých těch 332 odběratelů, ale nikdo mě tady nehledal. Tak kamarádi, dneska vám přijede celebrita. No, měla přijet celebrita. A ne, že bych ho jako úplně jako tak miloval, ale jsem si říkal, že nakouknu, jestli náhodou celebrita nebude. Můžu vás zklamat. Celebrita se neodehrávala. Jak je nám při jeho promítání? Někdy hej, někdy ouvej. Phil je v selu a Steve a Trick, ty mu však může věřit dál. Zvrtne nezbývá schůl, pár živých obrázků. Já jsem přijel 25, mě byla ani zastávce. Díváte tu jedinou tu zastávku a Vašiček tam taky není a tyklo auto spojede za 20 minut. To je ta zastávka tou 30, jak vám sliboval, ta odjezdová. Nebyla ani, co se týče restaurace, o kterou slibovala. A on chudák si přijel, to je jediný obchodní dům Globus. Ty bych chudinka věděl, že tam vzadu ještě Lidl a třeba pozdravu obchodní domy, tak ono by nám taky bylo. Nicméně jsem čekal ty ohromný veledavy. Ten stůl s těma podpisama, ten červený koberec. Dnes při zahájení přehlídky zde, vážení a milí přátelé, bude opravdu rušno. Budete mít příležitost seznámit se s těmi, které tak dobře znáte z filmového plátna. Ty ohňostroje a Vašíku, ono se nic nekonalo, viď? Vašíku, jak je trochu takhle? Být celebrita je těžký. Je, že o to něco lidem taky přinést. Jo, mě už zastavili lidi na ulicích a říkají, já kvůli vám jel dobře, já kvůli vám jel tamhle a tamhle. Jo, vy jste mi inspiroval pro celé do Rijeky. Ale, a to ne myslím písemně, to myslím reálně. Ale ono to prostě chce trošku být taky ten lidem jiný. Takže je to taková delikátní umění. Takže Vašiku, já jsem si myslel, že tě uvidím, že s tebou natočím rozhovor, že si pokecáme a ono nám to nevyšlo. To mi je líto a já jsem hlavně chtěl vidět ty, prostě ty zástupy, kde jsi říkal, máš, že jsi měl 5 let. Protože se blíží 5 let, co už vám dělám videa. Nicméně koupil jsem ti dáreček, koupil jsem ti flaštičku pivíčka prezidentského Prazdroje a Vašku, já to mám vlastně komu předat, je to strašná škoda. A chtěl jsem prostě tu celebritu podpořit, protože jsem říkal, hele, nebudu na něj zlej, on je na mě pošklivý, víte proč? Protože já jsem se musel nechat očkovat kvůli covidu. A on potom po mně místo spolupráce Vašíkovej, tak to bylo, může doložit i screenem, ale by to lidi zajímalo, tak potom začal po mně Janči, že já jsem podpůrce nějaký demagogie nebo či co. Nicméně, vidíš, Vašku, jsem tady i po 3 očkování. Nic se mně nestalo tak zásadního a tím způsobem proto skončila spolupráce. Takže na základě očkování. Přátelé, je mi to líto, tady prostě Vašík dneska nebyl. Čekal jsem tu obrovnou slávu, traktaci, tu obrovskou fanpage. Nebyla. Nicméně, Vašku, já si jdu nakoupit jinam, prostě nakoupit jako do toho obchodního domu. Jak si říkal, že tady je jediný na Plzni se, pro Plzeň sever. Kde tam mají Globus? Protože vím, že v Plzni Globus je. A je to Chotíkov, jo. Je to takový severní okraj Plzně. Takže já si myslím, že tam i kromě Plzeňáků, že tam jezdí nakupovat takový ty lidi z těch vesnic, jo, co jsou na severu od Plzně. A co tam de facto nemají kde si nakoupit. Plzeň sever. Vašíku, je to chyba, je to špatně, není jediný. Ještě jsou tu další krámy, já ti to teď za chvíli ukážu. Takže přátelé, popsuneme se zase o centimetr dál a mi to mega, mám mega smutek, protože jsi říkal, jsem se těšil, že si to prostě s ním popovídám a že si prostě řekl, tak čo Vašku, tady máš flašku k 5 letům, jo, já vím, že mi rád nemáš, my ti rádi nemáme, nebo to dáváme, ale teda Vašku, že v tý Plzni nebudeš, to já, to znám Globusu, foj. No já si myslím, že Vašík nám určitě bude tvrdit, že mi chtěl napálit a podobně. Jenomže přátelé, já vám to řeknu takhle na rovinu. Mně od něj nešlo. Já jsem si chtěl prostě ověřit, ukázat vám, že už teda něco dělám, nebo jestli takhle. Takže to prostě tak je. Já jsem si původně myslel, že natočím video, bude tam švihlík a řeknu, hejte se,
popularita, je popularita, tjup, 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 tady nás máte. Jo, Vašku, to je ta, ten druhý obchodní dům, který je hned do toho Globusu, jo? Tak si brečel, že tady žádný obchodní dům jiný není. Takže zase, Vašíku, konspirační teorie, že jo, konspirace. Není to obchodní dům žádný. No, je to jenom taková obchodní zóna, no, je malá, já chápu, že to prostě proti říze, to je maličký. Já mám docela takový nějaký osobní vztah k Plzni, jo? Přece jenom kousek od Plzně je moje rodiště, takže zdravím tímto českou břízu. No, to úplně chápu proti ty metropoli. Nicméně mě to mrzelo opravdu, protože jsem si říkal, hele, tak jako něco bude, jo, jsem říkal, kdyby byla i negativní akce, reakce, jo, tak jsem říkal, hele, tak dobře, jak natočím, uvidíte, jaký je prostě v realitě, nebo může to být realit, může to být předsudek, může to být cokoliv prostě jinýho. Jako jsem se opravdu těšil na to, že prostě byla nějaká akce. Vidíte, jediný obchodní dům, to je druhej Vašku, Lidl. Takže mi to mrzelo a já jsem si říkal, tak třeba tam počká, že jo, tak říkám, nebudu tam přesně na tu 12, přijel jsem ve 12.05, no ale to, kdyby si dal jídlo, tak tam byl, ale on tam nebyl. Takže nevím, kde vtipky. A on si bude tvrdit, a to jsem si jistý, a bude tvrdit jednu, zaškal si tam Cigo, protože ty furt piješ to pivo, si říkal, že by mě zakázal kanál kvůli Cigo, takže Já se aspoň s lidma setkávám, narazil u tebe. Ale on bude tvrdit, že mi chtěl napálit, nebo že udělal hoax. No, Vaško, jsi udělal hoax tím svým 362 lidem. Takže vážně odběratelé panačních víka, myslíte si, že hoax je v tuto chvíli na místě? A nebo si přijel nikdo... Tak jsem koukal, že nikomu nechybím. Nečekal a jsi si řekl, tak to je propadák Blanka, tak v tu chvíli se zmiznu. Víš, co víte, co bych udělal já? Kdybych někam přijel, měl vznikne sraz s Fine Punch, tak bych to dal na živák. Aby to si bylo teď tu chvíli a prostě radost, že prostě jsem někde vepředu, že prostě můžu to odvysílat, prezentovat teď tu chvíli v tom reálném čase. Vašku, bacha, tuto obchodnímu domů jezdí autobus. Víš to? To není jediný. Už jezdí i S1 jezdí autobus. Z Centra. Takže si lidem říkal, že mají jezdit vlastním autobusem. Můžu jezdit zadarmo. Tady to staví. A bude říkat Vašek, že to je strašně daleko ten Globus. Přátelé, vidíte, ani nedohlídnete na tu ceduli. Globus. No a vysmějte hezky. A měli to, že jsme se prostě s naší celebritou Vaškem Šlíkem nesetkali. Že se neměli tu čest na našem kanálu mu popřát. Že se neměli tu čest se s ním setkat. Je to, jako by mě přijala Madonna, přátelé. Sejte hezky, já se s váma loučím a snad si to Šlíka odchytnete někdy jindy. Ahoj, Luky, čau.